Ne, že bychom to nečekali, vzhledem k tomu, že v semifinále je, no, v semifinálových zápasech je 6 ruských borců, ale taková dominance. Pomaličku se nám ten čas krátí, nejdřív nám bylo povoleno podívat se do druhého kola, pak to bylo poměrně rychlé v prvním kole a teď nějaký 16-17. Už to nejde. Nejrychlejší zápasy jsou někde na pomezí 8 vteřin. V České republice mám pocit, že Viktor Petrlík má v MMA českém absolutní rekord někde na hranici 6 vteřin. Není to asi úplně důležité, v každém případě ty časy samozřejmě už pak moc kratší být nemohou opravdu, je to první rána kapitána. Bavili jsme se tady s Viktorem, který je jediným českým zástupcem v nejsvětovější a v nejlepší organizaci UFC, že jsou to kluci šikovní, ty ruští borci, a že on sám už má se dvěmi zápas za sebou, 1-1 s ruskou stranou mimochodem. To jsem se setkal, já bylo trošku něco jiného, tady ty Rusové jdou hodně převádí jiu-jitsu a právě ty armbary zezad a podobně. Já jsem měl v obou případech strikera, nicméně borci to byli taky nabitý, měli oba za sebou kolem 200 amatérských zápasů, než přát přišli k profíku. A i tam neměli špatnou bilanci. No, asi 199-1. Takže není to s nima lehký, no, zkrátka. No, je to neskutečné síto, které vlastně je pro ně vytvořeno a kterým oni vůbec musí projít, aby se na takovou akci dostali. To znamená, oni už opravdu z našeho hlediska jsou absolutní šampiony už v momentu, kdy přijedou. A jde to taky vidět. Máme tady další souboj Kazacha s ruským šampionem a mimochodem s obávajícím světovým šampionem, protože Rus Girmagomedov vyhrál i loni světový šampionát a má k tomu blízko i v tuto chvíli. Nicméně jeho dnešní soupeř Šavkat Ramanov byl i loni stříbrný, takže tihleti dva se potkávají po druhé na amatérském šampionátu ve finále. A Kazak, který měl 12 měsíců na to, aby vymyslel a připravil se na to, co mu ve váze do 77 kg bude chtít jeho soupeř provést. Mě zajímalo, že má 128 cm, což je na tu váhu nesmyslně hodně, bych řekl. No, je to neuvěřitelné. Opravdu mít 77 na váze s dvěma metry, to si dost dobře, já ostatně neumím představit, já mám 196 cm, ty kolik? 192, tak vidíš. A já vážím momentálně 104 a ty? No, 77 si asi neumíš minus 30 kg představit, kde bys to vzal. Asi by byl v ohladu chvíle. Žádné Vánoce a krkni si taky Velikonoce. Tak jakoby ty rychlé KO překvapily ruské borce a zásadně se oblíkají až tady pod ringem, nebo jsou na to možná zvyklí z domácích turnajů. Tady vidíme, že nějaké to typování tam je. Teď mi přijde skoro, jako kdyby bylo ze včerejška, jenom znovu použité. Kolem těch zápěstí bylo takové dost povolené. A mě to dát překvapuje, že to berou až těsně předstupem do ringu, nevím, jestli jsou pravidla. Ne, pravidla to určitě nejsou. Protože myslím, že na to dostřičení je lepší ty rukavice mít, když člověk rozbouchává na lapách. Přesně tak, ty tejpy jsou kontrolovány samozřejmě dávno předtím šatně. Většinou bývají podepisovány, tady to tak úplně nevidíme na těch tejpech. Zadu v modré košili můžete vidět Jana Voborníka, muže, který se tady staral o rozhodčí a byl asistentem v podstatě hlavního rozhodčího, odvedl tady kus velmi dobré práce.
Stejně tak jako muž, který bude rozhodovat toto utkání, a tím bude Pavel Touš. A bez problémů můžeme říct, že v České republice máme nejlepší rozhodčí, protože Pavel Touš tady suverénně zastínil všechny ostatní muže v ringu. V některých případech to byla doslova tragédie, v některých případech ty rozhodčí byly o něco lepší, ale Pavel Touš opravdu jednak už má taky za sebou pár stovek zápasů a jednak prostě ten sport vidí, trénoval ho jakožto trenér i jakožto sportovec, takže má ten správný cit a zkrátka je to zkušenost. Tady je Savkat Rachmanov, 21-letý Kazach, 198 cm. Světový šampion z roku 2013, loni stříbrný. Teď tedy bude podruhé čelit loňskému šampionovi, na kterého se díváme, Hiramagomedov. Mimochodem, Rusa dostal do úzkých český zástupce této váhy, kterým byl Matouš Juráček. Matouš předvedl skvělé první kolo, kdy krásným pravým háčkem ukončil Grigoryho Vinišského z Německa. No a pak se dostal až do extra roundu s Hiramagomedovem. Bohužel tahal za kratší konec. Sportovně musíme přiznat, že Rus zkrátka o kousíček lepší byl. Myslím si, že kdyby to bylo naopak, takže by Rus jako vyhrál, že rozhodčí by mohli přimouřit obě oči, ale samozřejmě prostě jinak, než ukončit ruského bojovníka, jinak se zvítězit nedá. Juráček zatím jako jediný donutil ruského bojovníka dojít až do extra randu. Teď tedy uvidíme, co s ním provede kazašský zástupce. Rozdíl mezi oběma borci je 20 cm ve prospěch Kazacha. Rachmanov používá ty dlouhé přímé údery, aby si udržel Rusa od těla. Ta přední. Ta práce přední je pro toho vyššího bojovníka vždycky hrozně důležitá, protože právě tou přední rukou si udržuje soupeře od těla. A tady pěkně Rus trefil. Správně pak musí zkracovat. Začal takedown, ale vrátil se s nepříjemným zvedákem. Dlouhý klinč. Zkouší vytěžit pár kolen, ale už se zdá, možná přijde na zem. Rus tam má dobře chycený dvojitý underhook, takže myslím, že jak jsme mluvili o tom základu v řecko-římském zápase, že to vytěží. A myslím, že bychom mohli vidět nějaký pěkný suplex, ale samozřejmě nebudu předbíhat. Od koleno do 2 metrů se asi nepovede. Nakonec to zkusil Kazach. Projel se obličejem po drátech. To je nevýhoda z těch provazů, že úplně nedělají to, co by si bojovníci nebo rozdíl představoval. Myslím, to přední levá. V tuhle chvíli dobře ubráněno. Rachmanova. Je to zajímavé, představoval bych si, že ta taktika bude přesně opačná, že Kazach bude čekat a snažit se z kontru trefovat. Zatím je to ale on, kdo tlačí a povětšinou začíná.
což by mělo ruskému borci vyhovovat, protože se může spíš ponořit a zkusit nějaký takedown nebo takhle zvedák, což často dělá. Ještě dvě minutky do konce prvního kola. Tam byla skrytá pravá v háčku od Rusa. Loukik za loukik. Krásně kontroloval předním hákem. Až se Kazach zapotácel. Minuta do konce kola, ale pěkný strh přímo do Haugardu. Kačimura to okamžitě zkouší vytáhnout levou nohu. Vidíte, jak zvedá pánev a snaží se dostat na kříž, ale... Kramonov se steluje do gardu, což ne, nepovedlo se mu to, ale ten gard mu mohl hodně pomoct při jeho dlouhých nohách. A teď to vyprůznala Kimuru. Už je pryč a Čimura má pozici na téčku, ale takovou lachrlatou tuhle chvíli. Připomínáme, že lokty do hlavy se nemohou. Posledních 15 vteřin. Pokus Anaconda, čok, jestli se napletu, ale už je zase dávno pryč. Závěr. Teď ještě koukáme, jestli není Hadžimura trochu otřesen, no, nakoupil to koleno téměř s gongem a byl to nejvýraznější úder celého kola. Tady to vidíme i ještě jednou. Točka z úvodu celého kola. Jsou ty náznaky takedownu a vracení se zpět se zvedákem. Krásná hlava. To koleno už se neuvidíme, bohužel. Pauza nám končí. Ale to už ještě jde vytřít ten ruský roh, protože tohle to rozhodu jsou rusové trošku nekompromisní, zkrátka zaplují do svého rohu, polijou to tam celé vodou. Myslím si, že kazašský trenér stěžuje, jak chce by byl opřený ruský borec. No, celá poprávu, protože že někoho, kdo je, proto se kontrolují taky vlastně na začátku, pro ty z vás, kteří sledujete MMA třeba poprvé, aby nebyli kluzcí, aby se dali utáhnout, i tak vidíme, že na těch ramenů zůstalo docela dost vody, samozřejmě pak tam přibývá pot a všechno, co je kluzké, je horší k tomu, aby člověk tu situaci utáhnul. Znovu tam kazachský trenér reklamuje to, jak je ruský borec mokrý. Ani centimetr ledu, jak se říká. Hokejové hantýrce nechtějí Kazaši dát svým úhlavním soupeřům dnešním večeru. Kombi zdal mimochodem první kolo? Zrovna jsem nad tím přemýšlel. Úplně ne, možná Kazachovi, ale... Asi Kazachovým, ale jak se to budování soustředí, takže samozřejmě jsem říkal. Zkutala na otačku, která byla trefená, aspoň částečně.
protože Kazach trochu rezignoval tu taktiku oťukávat z dálky a trochu se rozdivočil, což si myslím, že bude víc vyhovat právě Rusovi, protože to je pěkný roundkick. Ještě jeden, ale zachycený. Tak teď vidíme, že jde o to přetočení na záda. To je to, co se snaží Rahmonov bránit. Ale nepodařilo se. Má tam Kimuru zase, ale jenom tak Rus to hned ubránil. Ale dobře se dostal zpátky nahoru. Znovu pokus o takedown a znovu úspěšný. Jiří Mankomirov okamžitě vycítil, že v postoji by mohl prohrát. Má tam... Ale Anakondina. Má tam spucení. Má to bych Anaconda choke, ale není to úplně... Jak z učebnice. Kazach se klepe, očividně zabírá ze všech sil. Vidíme, jak tady skutečně přímo před námi do toho dává naprosto vše. Není to chycené úplně čistě, ale utáhnout by to šlo. Ne, už ne. Je to dvojsečné, protože teď ho to stálo strašné množství sil a jsme teprve v polovině kola. A samozřejmě vystřídat tu statickou sílu s dynamickou bude pro Kazacha teď velmi těžké. Potřebuje se dostat zpátky na nohy, což také dělá. Skvělá práce. Potom se to otáčí. Teď se mu nepovedlo. Vyklidný byl pokus o suplex přes overhooky, což je hodně těžká technika. Zápasnická záležitost, ale... Opravdu pro fanšmekry. Se vidí málo kdy. Kazach na to doplatil tím, že leží na zádech a má na sobě natlačeného Jira Magomedova, který teď v tom zápase je úspěšnější. Krásná obrana ze strany Kazacha. Ne. Znovu zkusil ruský zápasník hodit Kazacha, ale nejde to. On je jako přikovaný v neutrálním bílém rohu. A Pavel to už správně tu situaci posune dál. Tohle to je patovky. Ještě pořád minutku. Máme do konce. Jak jsme říkali, že by se nemělo stát, že by zápasníci vypadli ven, tak přece jenom to tu máme. To jsou prostě lana, které už když my dva jsme lezli do ringu, tak se mi nezdálo, že by byly nějak zvlášť dotáhnuté. A tentokrát prostě pustili. Kazachského borce mimo, ale naštěstí je v pořádku. Mocný takedown ze strany Rusa. Kazach tam má gilotinu, ale doposud mu nevycházela. Uvidíme, jak to půjde teď. Máme tady konec zápasu, protože nebude extra kolo. Což si myslím, že by klidně být mohlo. Tak dívka nám tady sice oznamuje třetí kolo, ale já si myslím, že takhle rychle ty lístky určitě spočítány nebyly. Že jí tam poslal teď. Protože vzala tu cedulu ještě dřív, než Pavel to už držel ty lístky v ruce. Já jsem sledoval Jana Voborníka, jak okamžitě posílá na základě svého rozhodnutí slečnu
středují na třetí kolo. Tady máme některé momenty celého zápasu. Docela hezká otočka. Kterou zkusil několikrát Kazak. Bylo toho hodně k vidění, ale já bych řekl, že vyhraje ruský borec. Já si taky myslím. Navíc u nás jsem koukal pod ruce Novému a ten to dal kolek ruskému. Obě kola dal Rusovi. Jak jinak? Jak jinak? No. Jak jsem říkal, prostě jediný způsob, jak porazit ruskou mašinu, je vyhrát před limitem. Nepředbíhejme, může to být 2-1 pro Kazacha, ale na druhou stranu nevidím to jako možné. To druhé kolo Rus vyhrál naprosto zaslouženě, naházel a byl jasně lepší. Takže jestli o tom prvním mluvíme jako o tom sporném a víme, že výsledek už je znám, tak v podstatě není možné, aby Kazach vyhrál. A tak tady budeme mít čtvrtého ruského šampiona. Zinasis Maher z Běloruska si přichází pro Petra Kareše, aby také přišel do ringu jakožto ředitel světového šampionátu, taky výborný fighter. Ne, z Kyrgyzstánu, omlouvám se. Ceny a medaile vítězů. Poprosíme Petra Kareše, ředitele světového šampionátu, taky výborný fighter. První medaile pro Bělorusko. And bronze medal from Giannis Mahar from Belarus, Bek Nazar, Kai Nazar, Ubulu from Kyrgyzka. And silver medal from ředitel šampionátu, který si tady vytrpěl své, společně se všemi, kteří ten šampionát organizovali, protože není to úplně jednoduché zorganizovat ruské a čínské zájmy. Můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, že jestliže ještě jakž tak dokážete nějak organizovat ruské zástupce, tak v Číně prostě je bílá, druhý den červená a třetí den černá. A pak se to za 5 minut zase celé prohodí, takže velmi, velmi náročná záležitost a klobouk dolů před všemi, kdo se podíleli na té organizaci, že to proběhlo opravdu skvěle a že je dnes mimochodem na amatérské mistrovství světa vyprodukovalo zase na podvinné píně. Je pravda, že to taky trochu překvapilo, obzvlášť pak to, že je plno už teď na ty amatérské předzápasy. Bych trochu čekal, že se ta hala naplní až třeba na ten hlavní program. No, diváky to určitě zajímá a je plno. Je to skvělá zpráva pro MMA, že opravdu podvinný mlín je naprosto zaplněný, nějakých cca 1600 lidí se sem vejde.